Šimonku, ahoj. Ahoj, kluku. Ahoj, Šimonku. Co nám povíš? Šimonku, co nám povíš? Na co tam koukáš? Na co tam koukáš? Šimonku, co tam je? Šimonku, Šimonku. Ahoj, ahoj. Šimonku, koukej se, co to je? Co to je? Co to je, Šimonku? Co nám povíš? Co nám povíš? Ahoj. Ahoj. Šimonku, povídej. Povídej nám. Honem nám pověz něco. Honem nám pověz. Na co ty tam koukáš? Na co ty tam koukáš? Co ty tam vidíš? Ahoj. Ahoj. No ahoj, povídej. Povídej nám, Šimonku. Povídej nám, honem. No jo. Co nám povíš? Šimonku. Ahoj. Škytko malá. Ty nevíš, na to se dřív koukat, viď? No, co pak nám povíš? Na papáno, jo. Povídej, no povídej nám. Co nám povíš, Šimonku? Šimonku. Šimonku. Ta Škytka. Ta chvilku tu budeš plakat a tě otravuje, viď? Otravuje tě Škytka. Otravuje, jo. Jede Škytka. Jedeš. Povídej. Honem nám to pověz. Honem. Povídej. Povídej, Šimonku. Povídej. Honem povídej. Povídej, Šimonku. Řekni nám něco. Ještě povídej. Ještě povídej. Ještě, povíš nám to ještě. Povíš nám to ještě. No povídej. Honem.
Povídej.